Ahoj, netradiční úvod, který jste teďkom viděli, jsem stříhal v Zoner Fotostudiu X a chtěl bych vás v několika epizodách naučit, jak vlastně v tomhle programu video stříhat. Dnešní epizoda se bude věnovat úvodnímu nastavení a základnímu střihu. Nebudu to zdržovat. Tak jo, jdeme na to. Na začátku každého projektu doporučuji vytvořit si složku, kam si připravíte veškeré soubory, které budete pro střih toho videa potřebovat. Ať už jde o videosoubory, tak to může být také hudba, kterou zde budete chtít zpracovávat, a nebo obrázky. Pojmenujte si tak, abyste měli přehled o tom, co se v ní vlastně nachází. Samotný nástroj pro editaci videa najdeme v modulu Vytvořit a je to úplně poslední možnost v nabídce. Zde zvolíme nový projekt a ze všeho nejdřív si ho přejmenujeme. Přejmenujeme ho tak, že klikneme sem a napíšeme název. Je to poměrně důležité, protože když to neuděláte, tak se vám bude kupit takováhle nesmyslná řada nic neříkajících projektů a budete v tom mít zbytečný bordel. Teď doporučuji zpozornit, protože přichází nejdůležitější část a to je nastavení celého projektu. Jako první nastavíme rozlišení videa. V nabídce máte několik možností, které můžete nastavit. Pokud jste natáčeli video v rozlišení Full HD, tak i zde budete nastavovat stejné rozlišení. Pokud byste nastavili 4K, tak to neznamená, že ten Full HD originál budete mít ve výsledku kvalitnější, ostřejší nebo tak něco. Originál je zkrátka Full HD a 4K informace v sobě neobsahuje, takže z toho 4K nikdy neuděláme. Důvody, proč zvyšovat nebo snižovat rozlišení, se určitě najdou, ale o tom se pobavíme třeba v jiném videu. Takže jako základ vždy nastavujeme stejné rozlišení, jako je originál. Když máme vyřešené rozlišení, tak další parametr, který je potřeba nastavit, jsou FPS, neboli snímky za vteřinu, anglicky frame rate. Tady je také důležité nastavit stejnou hodnotu, jako ve které jsme videa točili. Pokud zvolíte jinou hodnotu, tak se vám video bude ve výsledku nepřirozeně trhat a nebude vypadat tak jako originál. Pokud nevíte, v kolika snímcích za vteřinu jste točili, tak si to můžete ověřit ve vlastnostech videa přímo ve Windows. Snímky za vteřinu se dají v postprodukci maximálně půlit. To znamená, že když mám například video natočené v 50 snímcích za vteřinu, tak ho mohu změnit na 25 snímků za vteřinu a vadit to nebude. Doporučuji ale tuhle hodnotu neměnit, pokud chcete, aby to video vypadalo stejně, jako je originál. V tomhle případě jsem točil do 25 snímků za vteřinu, takže nastavuju 25 snímků. Teď si ukážeme, jak přidávat videa na časovou osu a celkově základ střihu. Pro přístup k videím slouží klasicky navigátor, kde si najdete složku se soubory a potom se vám tady dole ve filmovém pásu ukáže celý obsah té složky. Je to úplně stejný princip, jako když upravujete fotky například v modulu Vyvolat, nebo si je prohlížíte v modulu Správce. Přidávání těch samotných videí na časovou osu je jednoduché, prostě přetáhneme myší jednotlivé video, nebo si jich označíme víc najednou a uděláme to hromadně. Když se podíváme na tu časovou osu jako takovou, tak si můžete všimnout, že zde máme dvě stopy, konkrétně V1 a A1. A jak už písmena napovídají, tak V1 je pro video a A1 je pro audio. Můžete zde ovlivňovat hlasitost, průhlednost té stopy, nebo si tu stopu můžete celkově zamknout, abyste si nějakým nedopatřením nehnuli s něčím, s čím nechcete. A také si můžete tady ozubeným kolečkem otevřít nabídku a přidávat libovolný počet dalších obrazových nebo zvukových stop. Díky tomu můžete například vytvářet takovýhle animovaný text nebo jiné efekty, které si ukážeme v jiných videích. OK, pojďme si ukázat, jak funguje samotný střih. Řekněme, že samotné video budu chtít rozseknout v těchto místech. Videohlavu nechám na tomhle místě a jednoduše použiju buď nůžky nebo klávesu C, s kterou je to rychlejší, nebo mohu posunout nepotřebnou část klipu manuálně myší tam, kam potřebuju. Já použiju klávesu C a část, kterou nepotřebuju, jednoduše vymažu klávesou Delete. Ten klip oříznu ještě tady, protože chci, aby to video tady skončilo. A dejte si pozor, abyste tady v těch místech té časové osy nenechali prázdnou část, protože prázdná část by ve výsledném exportu představovala černou plochu bez videa. Video můžeme posouvat buď myší, nebo klikneme do prázdného místa a stiskneme klávesu Delete, tím se automaticky to prázdné místo
zaplní následujícím videem. Teďkom přidám další video, kterým chci navázat. Opět si pomocí té videohlavy najdu preferovanou část a video oříznu podle představ. Tuhle část mezi těmi videi mohu zase vyplnit tak, že video myší přitáhnu nebo kliknu do prázdné části a stisknu delete. Tohle je základní princip střihu. Dále je možné střih doplnit o různé přechody, ale na přechody se zaměříme v jiném videu. Teď si jako poslední věc vysvětlíme, co znamená režim vkládání a přepisování. Režim vkládání a přepisování najdeme tady. A pokud zvolíme režim vkládání, tak ten funguje tak, že když teďkom vezmu z filmového pásu klip a přetáhnu ho mezi tyto dva klipy, tak se od sebe oddělí a ten nový klip se vloží mezi ně. Pokud zvolíte režim přepisování, tak jak už název napovídá, pokud zopakuju situaci, kterou jsem udělal před chvílí a vložím nový klip na nějaký z klipů na časové ose, tak ten starý klip se přepíše a nahradí tím novým. Jakmile budete chtít video vyexportovat do finálního stavu, tak kliknete na export a následně si v nabídce můžete zvolit finální rozlišení, kvalitu, FPS a tak dále. Tady platí to samé, co jsme si říkali na začátku videa, a pokud chcete, aby video vypadalo jako originál a nemáte nějaké speciální požadavky, tak tady není třeba nic měnit. Tak jo, tohle to byl základ střihu v Zoner Photo Studio X. Samozřejmě dají se zde dělat další věci, jako je například úprava barev nebo změna expozice. Všechny tyhle ty věci si postupně rozebereme v dalších videích. Pokud se vám video líbilo a chcete další videa, co se budou týkat právě střihu Zoner Photo Studio X, tak dejte palec nahoru, video sdílejte, přidejte komentáře a já se budu těšit zase příště. Ahoj!